Právě teď, jak naznačují slova Marty Kubišové, je třeba jednat a nemůžeme čekat, že to za nás udělá někdo jiný nebo že se to stane samo. Byť se jedná o zemi na druhém konci země koule, dotýká se nás to také. Nyní se nacházíme ve Svaté Anně na Pražské křižovatce a je to místo, ze kterého se na svou poslední cestu vydal Václav Havel. Včera bychom oslavili jeho 78. narozeniny a byl to on, kdo naší zemi dal do vínku v té porevoluční době to adjektivum země, která ctí lidská práva, která ctí jejich univerzalitu, ať už je to kdekoliv ve světě, mohli jsme se cítit hrdými a svobodnými občany. A po čtvrtstoletí se situace poněkud mění a naši vládní představitelé, včetně našeho prezidenta, říkají a stvrdili to podpisem pod dokument, nebudeme se vměšovat do vnitřní situace Číny. Vzpomeňme si nejenom na Václava Havla, ale na vězně svědomí, na naše disidenty. Marto, řekněte, jak jste se cítili, když se svobodný západní svět měšoval do situace v socialistickém Československu a zajímal se o vaše osudy? Přece není možné říci, nevměšujeme se do vnitřních záležitostí Číny a přehlížet, že jsou tam lidská práva porušována. V nedávné době jste možná zaznamenali událost, která se odehrála na Pražském hradě pod záštitou prezidenta a také našeho premiéra. Na 500 čínských podnikatelů se setkalo s našimi podnikateli a jednali o obchodních vztazích. A my můžeme mít právem pocit, že prodávali naše svědomí. 500 členů čínskou delegaci totiž vedl premiér Chang Kaoli, který na sumitu sklízel pocty a potlesk nejvyšších představitelů České republiky, ale do hlavních českých médií pronikly také důkazy, které vyvolávají důvodné podezření, že právě Chang Kaoli je jedním ze členů tzv. Úřadu 610, který byl zřízen za účelem pronásledování duchovního hnutí Falun Gong a jehož členové nechali uvěznit a mučit advokáta Cao Zhishenga. Chang Kaoli prokazatelně opakovaně vydával během svého funkčního období v provincii Guangdong a provincii Shandong příkazy k tvrdým zákrokům proti Falun Gongu, v důsledku čehož došlo k zatýkání a mučení tisíců lidí. Oběti represí zveřejnili podrobnosti o desítkách případů mučení a pronásledování. Rodinní příslušníci ohlásili více než 56 ověřených úmrtí v důsledku represí nařízených Chang Kaolinem, mužem, který navštívil Pražský hrad a pod záštitou našeho prezidenta, předsedy vlády a dalších čelních představitelů jednal s našimi podnikateli. Přestali jsme být hrdou a svobodnou zemí. Věříme, že by bylo vhodné, abychom k této události zaujali vážný morální postoj a aktivně získávali lepší přehled o událostech v Číně a zejména o lidech, s nimiž se veřejně setkávají naši vládní představitelé.